Dneska je 8. jo, 8. dubna, což znamená, že Lubomír má zítra na Rusky. Řeším to teďka den dopředu, protože už dneska vlastně odlítáme do Paříže, z čehož jsme všichni nadšení a bude to taková revenge za Lubomírův dárek, který mi dal v srpnu loni, což byla Marseille, a víte, jaká to byla katastrofa. Pokud ne, podívejte se na jeho video z mých narozenin. A přišlo mi hrozně vtipný mu jako za trest dát zase Francii na pár dnů. Zároveň si ale myslím, že to bude mega, mega hustý, protože tam můžeme udělat milion fotek, podíváme se do Louvru, nebo já jsem tam byl už několikrát v Paříži, já vím, co čekat. Ale Lubomír nikdy. A my s... My jsme měli původně letět po jeho narozeninách do New Yorku s jeho rodinou, ale byly tam nějaký čachrmachry a museli jsme to rychle přebukovat a chceme někam odletět, tak jsme se rozhodli, že poletíme do Egypta jenom tak prostě za sluníčkem, protože oba milujeme tady ty egyptské věci, hieroglyfy, pyramidy a další pičoviny. A já jsem mu koupil privátní prohlídku v Louvru s takovýma special vstupama na místa, na který se lidi normálně nedostanou, a je tam i jako egyptská sekce, takže si myslím, že to bude hodně dobrý. Má tam teda hodně chcát, tak doufám, že nějaký fotky budou a že to bude dobrý, aspoň trošku. Lubomír je ještě v posteli a za chvilku má přijít snídaně, nebo nám, co jsem objednal. Šumadu za chviličku. Tady vám ještě ukážu jeho dárek. To má být jako Emily in Paris, ale trošku jsem Emily změnil. No, tak uvidíme. Hej, tu snídaní jsem prostě objednával už včera večer na 9:40, což už bylo, a furt to posouvají. Jako proč jsou tam ty předobjednávky, když stejně nejsou schopni to doručit včas. Kristova noho a furt tam je 12 minut. Zároveň furt přemýšlím, jak tohle zabalit. To je prostě poslední věc, kterou jsem trošku nedomyslel. Chtěl jsem původně koupit rámeček, ale to jsem nekoupil. No dám vám update, jestli jsem něco vymyslel nebo ne. OK, našel jsem takovou krabici, bez ničeho, že on to otevře a bude to zamít jako nalepený. Snídaně je na stole. Ty jsi viděl, že se na bučíky bych chcel do postele na mojí polštář, já jsem na polštáři celou noc spál. Cože? Nevychcel. Jsi k tomu čichý. VTF, to v životě ale neudělal. Ale můj polštář a do touhletou stranu jsem tam spal celou noc. A to v životě neudělal. Tak jdeš jíst nebo co? Vám, že tam je sedmichodový jméno. Hodně štěstí, zdraví! No právě, tohle je můj předvěrečný. Vyjde, takže já očekám, že zítra to bude milionkrát lepší. Nebude. Jinak zrovna peru po vlaky, tak se neděste, že to je tak jak... To máš za tu Marseille, zmrde. Co jsem včera říkal? Já vím, ty se rád, že prostě pouštěl ten film. On mi pustil film, který se odehrával v Paříži. A já na to díval, já jsem koukal a říkám, skurvení Francouzi, skurvená Paříž, ty vole, skurvená Francie, zmrdi, nepoletím tam dalších 10 let. Tak jsem rád, že jsem se trefil. No a chtěl jsem ti říct, že... odlítáme za 6 hodin. A už to chápeš? Yeah. Už to chápeš? Croissants?
nevím. Paris, champagne. Já nevím, co by ti říkali v Paříži na croissant, tyhle s vajíčkem na tvrdo. Takovej nanucanej. Pičoš, jak to je croissant za 700. To je domácí všecko od Myšáka, tak je to tak stálo jak domácí. To budu já. No jak to seš ty? Ale to potřebuje dostat ještě takové šaty. Všech máš spolupráci se Zalandem, takových šatů máš milion. Ježíš, já se to děsím toho ubytování, když si vzpomenu na to, v čem jsme bydleli v Marseille. Jo, ty lepší nárosti ever. Já ti to ukážu. A přímo tady je Louvre. Takže my jsme hned tady u Louvru. A tady je Eiffelovka. Takže budu bydlet se pyramidě? No možná ti to do nějakého sarkofágu zavřu tady s tím věkem už. Vysokým. S čím letíme? Tak my právě snídáme a koukáme na Miss Sugar Danny, protože ona je the real Parisian queen. Tady je nějaký oblečení, kterým jsem si právě nedávno koupil do Paříže, abych měl nějaký cute fotky. Tady jsou takový džíny, oni jsou takový béžový. Vypadají kovbojsky, tady kvůli těm, já nevím, jak se to jmenuje, tady prostě tady tomuhle. A jsou takový větší, ty jsou z beršky. Pak tady mám takovou vestu, ta je ze Zary. Pak mám takovouhle vestu rybářskou, ta je myslím taky z beršky. A tady to je úplně, že Emily in Paris, jak svině, tady takováhle svetro, polo, tričko, něco. A to je taky ze Zary. A přesto jsem si říkal, že by bylo mega cute. To je takováhle kabelečka. No, takže z tohohle budu vycházet a vezmu si ještě něco z toho, co mám v šatně. No a ještě mám tady takovýhle trench coat. Akorát u něj se mi moc nelíbí, kurva, ten límeček. Ale jinak vypadám jak Sherlock Holmes, takže si myslím, že bych úplně splynul v Paříži, ale on byl z Londýna, že? Já jsem úplně frustrovaný. Jako jediný, co jsem chtěl 3 dny teďka je servovat Parisian Dream a zatím servuju Fisherman Lifestyle. Ale jakože I think we are getting somewhere. Mám tady tyhle ty buffala. A tady ty široký, než si pamatujete, ty jsem si kupoval na ten berlínský Fashion Week. No, nevím, lepší to už asi nebude. A už čekáme na Ubra. Já stále čekám, kdy mi řekne, že letíme do Barcelony. Tak už jsme na letišti, we made it. Je hrozně zvláštní pocit tady být bez roušky, se připadá jo, no. Ilegální. Já jsem ani nevěřil, že když se hromadné dopravě nosí roušky, proč tady ne, ale nenosí se tady. Jo a týpek v Ubru nás tady vyhodil. Na jedničce na terminálu jsme museli chodit v tom dešti, což bylo docela super. Máme zpoždění asi 3/4 hodiny, možná spíš k hodině, ale už jsme v Paříži. Já nevím, tady paní co obsluhuje, tak neměla. Je, kolik je hodin? Strašně dlouho jsme přistávali, ale jsme tady konečně, je podle mě 9:30, něco takového. Asi 9:30, už jsme měli být dávno v ubytování, ale what can we do? Budeme čekat na kufry i při ručáky máme odbavený, takže budeme čekat na všechny 3 kufry. A já doufám, že tady bude Uber v pohodě a rychle přijede. A hlavně rychlej pas. Jo. Se těším do toho Uberu, protože bude mega hezká podle mě projížďka tím Uberem tou noční Paříží. Tak už jsme konečně v našem hotelu. Jsme jako Sugar Danny, poprvé takhle v Marse, já jakby Sugar Danny řekla, Emily in Paris was real quiet, since she saw this. Da. No, tak oni se mě ptali, že kdy přijedeme, ať to je fresh. No a já jsem psal v 10:30 a on už je po půlnoci. Nadera. Tenhle dnešek začal doslova před 30 minutami. Já se tomu teda nevyznám, ale je to výborný. Trošku ten bombex musí být, jak by řekla Simona. Noc byla perfektní, hrozně dobře se tady spí. Možná to bylo tím, že jsme byli extrémně vyčerpaní.
Jo, ale u toho posledního duelu, toho nejdůležitějšího, nejzajímavějšího za celého Survivora jsem usnul. Teďka filuju perly. Možná i jo. Ještě jsem nám koupil na výlet tady tenhle ten jednorázový foťáček, tak jsem zvědavý, jak ty fotky budou vypadat. Doufám, že v tom jsou baterky, že v tom je film a že v tom je všecko, protože to mám poprvé. Tady už mám nachystanou kabelku s sebou. Nakonec jsem se rozhodl pro staré perly, protože jsem francouzská dívka. Tady mistr jde za Justina Biebera. Jsme jak francouzská běhna. Není to taková zima? Já jsem Emily in Paris. OK. Ale myslím si, že po chvilce nám zima bude. Právě jdeme... Jakože je docela chladno, ale prostě pro krásu se musí trpět. Jak řekl moudrý muž. A teď jdeme směr Louvre. Dubnová challenge, ty musíš za duben pozbírat se nic pyramid. Už si můžeš vyjet razítko. Právě pořizujeme fotky před pyramidou. A já stále strašně zmrzám. Je to super, super výlet. Máš nějaký filtr, vole? Ne, nedá, já jsem natural bitch. No, we can see that. Yeah. Když jsme v té Paříži, tak jsme si řekli, že se stavíme do italské restaurace. A naší obranu, protože je strašná zima a tohle je jako jediná restaurace, která je blízko našeho hotelu. Doslova bydlíme hned vedle. Tak jsme si poobědělali menší pauzu, asi 2,5 hodiny. A už máme outfity další a jdeme na další lokaci. Já mám hezkou mikču, kaši moje mikču, ta je fakt hrozně hezká. Jdeme momentálně se nějakým způsobem dopravit na takovou tu placku, ze které vidíte tu Eiffelovku. Taková ta marmorová placka, kde se lidi dělají fotky. Podle mě tam bude hrozně moc lidí, protože venku docela hezky. Proč nejde vidět? Jo, venku docela hezky. Tak si myslím, že tam bude úplně každý se fotit s Eiffelovkou. We made it! Jsme tady po 3/4 hodině pěšky. Nice. Udělali jsme tady mega cute fotky. Ukaž ty tvoje takhle jsou nějak lepší. Vypadají, než je proložené face. Sincerely yours. Mine? Ježmarja, how cute. To vypadá strašně hezky. Akorát jsme zase narazili na náš problém toho, že nemáme dostatek oblečení na tohle podnebí. A teď dívej, držím Eiffelovku, dívej! Drží mi nebo ne? Já nevím. Ale nám zima jak svině. Naše bodky samochodky nás zavály přímo pod Eiffelovku. Nově se tady musí jít přes pasovou kontrolu, nebo security check. Kde prostě oni mám prohlídnou tašku a tak. A je to celý oplocený, to já jsem nezažil, byl jsem tady asi 4x a nikdy to tady nebylo. Což je docela dobrý, protože aspoň tady není narváno. Lidi tady jsou, ale není to přervaný, jak to vždycky bývalo. A až tady si koupíte vlastně tiket nahoru. My jsme si řekli, že budeme skinny queens a jdeme si stoupnout do řady na schody. Luby, tak jak se cítíš, když víš, že jsi v Eiffelově věži? Ty vole. No jo, no to perfektní obuv. Já jsem jako pěšky už šel, ale ne ty vole v podpatkách. Musíme si extrémně pohnout. Já mám teda ty platformy, Luboš má na hovno kolena. Ale musíme utíkat, protože asi za 20 minut se bude rozsvícet ta Eiffelovka. No šlápni do koňů. Jelej. Fakt nakonec se dneska udělal nemluvit. Chtěl jsem říct, že se nakonec udělal fakt hezky. Ty jak najednou piláš, dívej, hajzel. Tak jsme to zvládli a jsme v prvním patře. Už bychom se nejradši sedli na Aperol do Bystra. Bylo v pohodě, ne? Tak, tady jsme dělali ty fotky. Tamhle. A teď jsme tady. Tam už je třetí patro. Pokud tady budete, tak asi doporučuji klidně jít po těch schodech. Zase tak hrozný to není.
Jo, jakože je to rychlovka hlavně. Já jsem myslel teda, že fakt půjdeme díl mnohem. Ne, je to v pohodě a snažíme dostat ven. A hlavně to stojí asi jenom 5 Eček, s tím, že já jsem teda lhal, porušil jsem zákon, řekl jsem, že mi je 23, abych měl levnější vstup. Tak to prosím vás neříkejte francouzské policii. Lubomíre, dělej, iPhonovka už svítí, musíme stihnout to blikání. Jestli já nestihnu blikání kvůli tobě, tak mi sem vezmeš znovu a vytáhem až do třetího patra. Furt hledáme východ a doufám, že to stihneme, než začnu na té iPhonovce blikat ty světla. Protože to bylo fakt blbý, kdybychom tady chodili kolem do kolečka furt a nestihli to blikání těch světel. Spoiler alert, nestihli jsme najít východ, než to přestalo blikat. Dej vám aspoň natočím takovouhle blikající. Tak. Očividně tady je hrozný problém se nad Ubera. Už tady jsme asi 20 minut a nikdo nám to nechce přijmout. Takže to není, že bychom čekali na Ubera, my čekáme na to, než nám vůbec přidělí Ubera. Jo, no. Dneska je tady náš poslední celý den. Z těch dvou jsme tady byli. Ale zítra je, že tady jsme kousek. A já mám na sebe tady tu vestu, tady s tou kabelkou, strašně sady, že na to musím mít tu mikinu, protože to nevypadá tak hezky, jak když měl to samotnou vestu. Ale furt je tady little bit chladno. No na slunce je dobře. Na slunce je dobře, no, ale stejně, budeme v tom Louvre, já nevím, kolik tam bude stupňů. A ta kabelečka se mi taky moc nehodí, ale musím tam mít svoje... jak se mu říká? Potřeby veškerý. Teď musíš říct, you're doing amazing, sweetie. Jsi mi pokazil ty slunčka. Pupko, já tě vyfotím, jak to, jak držíš pyramidu. Víš? Doleva. Do mýho leva. A teďka trošku dolů. A doprava. Perfektní. A teďka, že ji držíš za špičku, jakože takhle. Tak, doleva, dolů, perfektní. Dolů. Vydrž? Jo. Jako třeba Česko, tady mají svatýho Václava přímo vlastně u té pyramidy. Takže když v Paříži se řekne, že se potkáme pod Vocasem, tak se myslí prosím vás tady, v Gíze, jak jsou pyramidy, tak tam. A my se tam máme právě sejít s naším guidem, že jo, na tu naši tour. Už jsme v Louvru. Máme private guide. Je hrozně milej na to, že je francouz. Jo, a jsme tady jenom my dva teda. Takže to bude zajímavé. Všichni chodí tady tím hlavním vchodem, ale my jsme šli special vchodem, který je tady, z toho jednoho paláce, takže jsme nemuseli čekat ty 60-kilometrový fronty, juhu. On zase něco fotí. Tohle mají být ministři a mě to teda spíš připomíná mě, když takhle sedím v bazénu. Ale prý to znamenalo, že budu jako bohatý, když mám takový tělo, takže to je dobrý. Because of course being mummified is a very long and tedious process and requires experience. The first thing... Další zadek. Tak už jsme tady a objednali jsme si, co jsme si objednali? Šneky. Šneky, žavý stehínka a foie gras. Foie gras. A ještě víno a vodu. Je tady mega hezký. Úplně Emily in Paris. Je to jakože fakt francouzská restaurace, že jsem tam mám radost. A hlavně tady umí anglicky a jsou tady strašně příjemní. A hlavně mají hrozně hezký design, jestli to vidíte. Ale je takový fakt hrozně moc hezký. Tak už přišel první předkrm. Tyhle jsou jejich tradiční receptura, tyhle jsou foie gras a tyhle jsou truffle s lanýžem. A má jenom tradiční. Mám tady prvního šneka, tradičního. To chutná jak slávky, přesně jak říkala jak musle, tak to chutná jak slávky, takový ty klasický, co máte v Chorvatsku, takový ty. Černý mušle. Tak jak hodnotíš první chod? Mě to chutnalo moc, ale jakože nebylo to pro mě tak asi překvapující, jak jsem si myslel. Prostě mě to připomíná mušle. Jo, bylo to fakt dobrý.
A doporučuju tady ten průřez těch všech tří chutí. Luboš měl jenom ty tradiční, ale mě nejvíc chutnaly ty lanýžový, potom ty foie gras a potom ty tradiční. Hej, ty jim to doporučuješ, jak kdyby prostě to bylo bubble tea, které si můžou koupit tam někde v Opavě. A tak protože Paříž je blízko, tak se určitě lítá hodně lidí. No, já se bojím podívat dolů. Cože? Já se bojím podívat dolů. Jak to vypadá? Jak malinký kuřátka. To není, co? To není nějak špatný. No, přesně takhle leží jiggy. Tak když leží na břiše, tak takhle má ty nožičky dozadu. So good and tasty. Má to kosti vůbec? Mm-hmm. Ne. Má, dívej. Do kuře? Něco mi řík, no, já bych spíš řekl ryba. Spíš to je jak bílá ryba. Racist. Ty, jak ti to jede? Je to dobrý, ale takový víc bez chuti, no. Hmm. A je to dobrý s tím česnekem a s tou petržilkou, nebo co to je? A to česneku by tam mohlo být víc, je trošičku víc soli. Ale jinak je to fakt takový kuřo rybí, no. Takhle vypadá ta restaurace zvenku. My jsme seděli tamhle. A tady je nahoře velký šnek. Mega hezký, mega roztomilý. Zase Kris Jenner tady. Jak držíš ten telefon? Šnečí krkanec. Cítil jsem hodně česneku. Dobrou.